Lucie, vy jste tváří televize Nova už strašně dlouho. Jaký to vlastně je být neustále ve dvojici s Rejem, pořád vlastně stejně už tolik let? Skvělý. Právě proto bydlíme i vedle sebe, navštěvujeme stejné akce, jako je rozsvícení vánočního stromečku, nebo pálení čarodějnic, nebo prostě různé akce, které se konají u nás v obci. A protože si chybíme potom samozřejmě, když se nevidíme v televizi. Ale to si dělám samozřejmě legraci, ale je to jako skvělý, protože je těžký najít parťáka, se kterým budete 24 let. My teď vlastně s Rejem 5. srpna oslavíme 24 let. My jsme 5. srpna 1999 měli své první televizní noviny a teď vlastně už je to takhle dlouhá doba, ale nejhorší na tom je, že nám to přijde, jako kdyby to bylo včera. Vůbec jako nevíme, kde ten čas je, jak to uteklo, až nás to děsí, jak to hrozně rychle letí. A budete dělat nějakou jako oslavu, něco jako velkýho, nebo to si necháte až na 25. narozeniny, na to čtvrtstoletí, když to zní takhle strašně? Většinou s Rejem jako neoslavujeme, spíš si tak připomeneme, že vlastně je dneska už je to vlastně tolik let a tak, ale radši to ani neslavíme právě, no. A jaký to je vlastně jako sledovat, že vy jste tam takhle jako dlouho a ten tým se různě jako mění, že jo? A vy jste prostě neustále u toho jako takový hlavní dozor. Tak je pravda, změnilo se hodně lidí kolem nás za tu dobu, je to opravdu dlouhá doba, ale tak my to tak nevnímáme, no, vždycky zrovna kdo tam je, tak s ním vycházíme, si myslím, dobře, jsme oba takový jako nekonfliktní typy, takže se přizpůsobíme vždycky daný situaci, protože samozřejmě každý vedení vyžaduje třeba něco jiného, ať jsou to jako banální věci, no, mohly by se zdát jako banální třeba styl oblíkání do televizních novin, tak vlastně my se přizpůsobíme, neřešíme jako žádný jako zásadní věci s Rejem a jsme rádi, že jsme takhle spolu dlouho a že nám to pořád klape, protože samozřejmě tolik let taky bychom se mohli líst na nervy, že jo, nebo bychom mohli mít jako těžkou ponorku, ale vlastně my jsme jako v pohodě a jsme rádi, že jsme spolu, tak to si myslím, že je asi jako nejdůležitější. Váš syn vlastně tenhle ten rok oslaví 15. narozeniny, je to tak? Jaký to je mít takhle velkýho chlapa už doma? Neuvědomuji si to taky vůbec, že už to je vlastně můj syn, jo, protože on když jde vedle mě, tak je větší než já, takže zezadu vypadá, že to je můj kluk, zepředu, když se otočí, tak jasně, že je to můj syn a je to samozřejmě pro mě hrozný, jo, já už ho vlastně objímám, nebo dej mi pusu, stoupám si na špičku a byl to nedávno malý chlapeček, takže letí to a vidím to i teda na těch dětech samozřejmě a vlastně 15 let, bude v prosinci, budeme mít občanku, že jo, a tak, takže je to puberta, samozřejmě budeme vybírat střední školu, naštěstí teda ještě na základce, takže ještě rok, ale už to bude jako ze starostma trošku, ta 9. třída, tak uvidíme, no, co nás čeká, ale letí to, no, je to velký chlap. A co puberta, zvládáte to? Občas je to těžký, jako občas je to těžký, jako má jednu schopnost, a to asi všichni děti v tomhle věku, dokážou ty rodiče strašně jako vyprovokovat, jo? Vlastně vás jako provokuje a vy jste furt klidná, ale potom prostě už to přijde, jo? Takže jako snažím se, držím se, říkám si, jako on za to nemůže, jsou to samozřejmě ty hormony, protože se musím říct, že on je jako jinak hodný, jako v jádru je to fakt jako hodný, slušný kluk, tak to mám radost, ale s tím samozřejmě s tou pubertou nic neuděláme, to musíme jako přečkat. A přežít a pak to bude zase super, tak to zvládnem. Já vás znám vlastně jenom s úsměvem na tváři, neumím si představit, co se děje, když to potom takhle bouchne. Umíte jako fakt házet věcma třeba? No, to nedělám, protože si většinou nechci rozbít nějaký věci, takže i kdybych držela něco v ruce, tak si to rozmyslím, takže to nedělám, až tak temperamentní nejsem, ale samozřejmě umím jakoby zvýšit hlas. Nekřičím teda, jo, protože si šetřím hlasivky, takže to je výhoda, když používáte hlasivky jako váš pracovní nástroj, že si to musíte šetřit ty hlasivky, takže nekřičím, ale zvýšit hlas jako umím. No. A poslední otázka, už proběhla nějaká první láska? Pokud ano, tak o tom nevím, ale zase je pravda, že my si jako spoustu věcí říkáme a to jsem ráda, že máme otevřený vztah, že jsem vždycky říkala dětem, že mi můžou všechno říct, že bych chtěla být vlastně jejich kámoška, nejenom maminka a právě jim poradit, když jako budou v úzkých nebo budou něco potřebovat, takže si myslím, že ne, naštěstí, protože si myslím, že ještě řešit do toho holky by bylo už jako moc a navíc mi to přijde jako ve 14 ještě brzo, samozřejmě jako mamince, že jo, tak vlastně si říkám, že je to dobrý, že holky neřešíme, protože zatím jako ty počítačové hry a kámoše a tak, takže to teprve nás čeká, to teprve přijde.